Já vás vítám ve hře Shakes and Fidget. Teď jsme na 120, kde máme Vojkra a právě útočí na cechovní podzemí. Tady je. Dobře, já. Jenom útoč, Vojkro, útoč. O tak. A dej mu kritik. Dobře. Tak tu už asi nedáme. Tomas Bry, s tím pořád soupeříme. Ten by ale už šedého Rexe neměl dát. Ten už je totiž moc velký level. Horní roh nejspíš taky ne. I když je to docela dost silná postava. Mázl už má docela šanci ho dát a řekl bych, že ho dá, no. Růza králík zabiják, ale už je nad něho síly. Starý Chance. Ten říkal, že až dokončí podzemí, že jde pryč od nás. No, doufám, že zůstane, jako, protože každý level se hodí. Fokus, jedna z našich nejlepších postav. Za týden jde skoro o 10 levelů. Přišel k nám, jak byla nějaká 41, a teďka už je 67. A to za nějaké 3 týdny udělal, nebo 4. Takže poklona, jako. Ale tady na služovku už asi nemá. No, i když no, asi ne. To už bude asi moc, no, nebudeme ještě říkat špatné věci, ještě celkem možné, jak vidím tady ty kritiky, že by mi mohl dát. No, člověče, nuda. Ano, dola, hruza z hlubin. Ty blaho, zajímavý krteček. To by nechtěl, aby se mi tohle zobrazilo na zahradě, ty blaho. To by bylo velice nepříjemné. Ale zase oplašilo by mi to všechny ty nepříjemné tvorečky. Tak myslím, že tady ten online taky nebude stačit. Tak budeme muset sehnat ještě něco víc. Mety. Asi taky ne. No, má sekirku naštěstí. Já už dneska blbnu, víte. Ale ani mety na hrůzu z hlubin nebude stačit. Tak. Asian Warrior. To už vypadá líp. Ty kritičky ze začátku se mi docela dost líbily. Ano. Teďka to tady už jenom posledních 2, ano, dokonce se obávám, že už to asi nedáme. Možná, no. A mohli bychom to ještě dát, i když ta hruza z hlubin je fakt svině. Pojď, kryt. No, tak tohle už bychom mohli dát. Roháč už ho dorazí. Skvělá práce, Ahnome. Velice skvělá práce. Tak a teďka to je na Roháčovi. No, to je Lukáš, takže pánové a dámy nejspíš dáme zahrádkářskou kolonii. Už to tak vypadá. Výborně. Ano, je to doma.
Cech Temná horda porazil zahrádkářskou kolonii. No, výborně. A já se s váma pro dnešek loučím. Čau.